Ahoj, děti, podíváme se na stranu 19. Je nadepsána opakování, užití matematických vědomostí, příklady k procvičení. Dívám se na úvodní, ale ne žlutý rámeček. Co zde máme? Místo písmen doplňte čísla. A krát 6 rovná se B, B plus 7c. C minus 13 D, D děleno 9, 6. A tady mají bají čísla. Jak to mám udělat? Jeden z možných postupů řešení. Hledané číslo můžeme nalézt s postupem. Takže začínám od šestky a D vypočítám. Jo, když se tady dělilo, tak tady se bude násobit. 6x9 rovná se 54 a mám d. Tady se odčítalo 13, tady se bude přičítat. 54 plus 13 rovná se 67 a mám c. Tady se sčítalo, přičítalo 7, tady se bude odčítat. 67 minus 7 rovná se 60, mám b. No a teďka tady se násobilo. Tady budeme dělit, takže 60 děleno 6 je rovná se 10 a mám áčko. Takže z odzadu, a když otočím k dělení násobení, k násobení dělení, k odčítání sčítání a ke sčítání odčítání, tak se dostanu k výsledku. Tak se podíváme na cvičení 1. Přečteme si zadání. Vypočítejte, jaká čísla jsou ukrytá pod jednotlivými písmeny. Tak jak mě to před chvílí radili. Začít odzadu a jako obráceně. Takže odzadu, když se tady násobilo, tak tady se bude dělit. 2000 děleno 40, zkrátím od nulu, 200 děleno 4, 20 děleno 4 je 5, 0 k tomu. Mám C, 50. Tak a jdeme dál. Zase odzadu tady se odčítalo, tady se bude přičítat 70. Takže tady mám 50 plus 70 rovná se 120. Mám B. Jedu zase obráceně, tady se přičítalo, tak tady, se, tady budeme odčítat 100 a mám 120 minus 100, mám 20. Takže Ačko je 20, B je 120 a C je 50. Podívám se na řešení, nějaké trošku větší, ale nevadí. 20, 120, 50. Výborně. Tak, jedeme ještě společně B. 1000 a děleno 10, obracím to, 0 pryč, 100. 100 obracím to. Minus 90, 10, 10, obracím krát 100, takže dvě nuly k tomu, 1000. Tak, zase zkontroluji. 1000, 10, 100. Výborně. No, a co jiného, než že C a D čeká na vás. Tak se do toho puste přerušte si video, v klidu počítejte, až to budete mít, tak si ho znovu zapněte a já vám ukážu řešení. Tak jdeme na řešení té řady C. Tak to je nějaké dlouhé, takže já to trošku, já to trošku zkrátím. Tak a teď to dám takhle pod. Výborně. A říkám čísla 30, H je 2400, L24 je 50, K 1100, potom tady byl záchytný bod 1000 a L 100 a M 600. Jo, aha, ono se muselo zprostředka, vidíte, to se vám, a tady dopředu, doprava jste museli normálně počítat a tady otuď jste museli počítat jako zpětně, no výborně, a tady je to vlastně, tady u padesátky, tady se nedá, tady o musíte dopředu a tady musíte zase v obráceně, tak, to jsem vám ani neradil, doufajme, že jste na to přišli, takže zkontrolujeme ještě to D. Takže 5, 2500, 250 000, 250. Tady byl ten záchytný bod a tady už jste počítali dopředu 10 050, 2010 a. 201 nakonec. Vidíte to, všechno jsem vám neporadil, ale vy jste si dokázali poradit sami, protože jste použili matematické vědomosti.